happy I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Ano, přátelé, je to tady. Právě přišla ta chvíle, kdy se půjdete podívat se mnou do backstage Octagonu 30. Granátomety v rukách. Súhlas. Teď vlastně úplnou náhodou jsi tady znova, ale bylo to fakt short notice. Jak to vlastně probíhalo? Byl jsem na cestě k babičce na Vánoce a přišel mi telefonát od Drákuly, že jestli nechci zápas teďka na Octagonu na 30. Soupeři trochu vyšší, takže to bude trošku překážka, ale myslím si, že nic to by nešlo zvládnout. Co se tam stalo, Andy? V čem byl problém? Asi ve fyzičce, protože tam nebyla absolutně žádná. Jsem přestával moc. Takže moc velký oběd u babičky to byl. Moc velký oběd. Moja taktika bylo držet se na distanc a to vyšlo. Takže jsi vlastně vytěžil na takový tý avatarský naší postavě vyloženě. Ano. Ty máš dneska takovýho stejně vysokýho soupeře. Jak ty ho vnímáš? Jak bude sedět v zápase? Tak já doufám, že mi bude sedět, že to bude tak, jak říkáš, že bude stylově podobný, o něco vyšší. V té 93 je to takový, že jsou tam fakt jako, je tam pešta takhle, kluci s kterýma trénujeme, nebo jsou jako na úrovni wrestlerský velký, já se potřebuji trošku fakt jako zlepšit a sednout si v tom MMA, anebo tam jsou zase lidi, co se mnou nepůjdou. No. To sehnání toho soupeře je složitý pro tu organizaci. Tvrdá levá na bradu. 5 vteřin. A Zevedo to nějakým způsobem přežil. A je to konec. Daniel Didi Škor! Jako bylo to těžký, no. Nevěděl jsem moc, co od něj čekat. Pár věcí jsem trefil, pak mě dobře svázal a na konci toho kola, jak jsem cítil krev, tak jsem ho teda začal dobět a to mě hodně vzalo, ještě teď to rozdýchávám. Já jsem měl tu virózu fakt až do neděle, chtěli jsme to zrušit, teď už to jako můžeme říct, no jsme nechtěli brečet na ty sociální sítě. Tvrdý chlapy. Jezdili jsme po testech v neděli na svátky, musel jsem na letiště, všude bylo zavřeno plno a nakonec to bylo dobrý, takže jsme nastoupili, zvítězili a jedeme dál. Kubo, my se všichni těšíme vždycky. Každý turnaj víc a víc na tvoje zápasy, protože vždycky vytáhneš nějaký ESO z rukávu. Bude tomu i tak dneska? Doufám, věřím v to, že zase přijde další Joker a připíšu si další výhru. Vlastně nějak stylově, pěkně. Chci velkolepý zápasy, chci, aby se lidi na to dívali, aby je to bavilo a i chci ukázat svoje kvality. Sa nám to rozbehlo hneď v peknom tempe. Vidíko tam nemohl zaměřit, ale ten jej teď trefil. Voláme z toho také šachy na zemi. Tohle byly 3 kola jako šílený války na zemi. Jako. Byl silnější, než jsem nějak měl v představách. Samozřejmě, že bych byl rád za to ukončení, ale na druhou stranu jsem rád, že jsem si potestoval celý čas. Příští rok bude snad velkolepej a buďte u toho. Robo Pukač napravil nějaké ty svaly, že zmohutněl, protože to byla věc, která mu byla vytýkána i jeho trenérem, že prostě jede moc, řekněme, gumičky a málo činku. My, když jsme to s Melonem rozebírali, tak jsem říkal, jediný strach mám, aby to neskončilo taktickou bitvou na dálku 1, maximálně 1-2 a vlastně budeme se hádat o jeden přesný úder v kole. Diamantový čávo! Matuško, bylo to docela vyrovnaný, co si myslíš, že to rozhodlo? Takhle ono se tam toho moc nedělalo, bylo to z obou stran jako opatrný, já jsem tlačil, ale nic jsem nedělal. On zas taky jako nic z toho zkoušel tam okopávat tu nohu těma low kickám, párkrát to trefil dobře, párkrát se dobře nakop, že jsem to zase dobře vyblokoval, ale byl to vyrovnaný takový zápas, až jsem to nečekal, čekal jsem, že bude třeba víc po takedownech, že tam bude víc jako vlítat. Ne, on takticky prostě čekal a byla to taková taktizovaná noc. A myslím si, že ja som bol mnoho bližšie ukončení, myslím si, že tú nohu
Môže hovoriť, čo chce, zajtra sa nepostaví. On ťažil z úderov, ja skopoval, má celú rozkopanú nohu a ja na tvári, ja neviem, mám niečo vôbec na tvári. Neviem, čo mám povedať, podľa mňa som mal vyhrať tento zápas, že klamaný som. Let's go. Legacy of leaders and we undefeated. Unapologetic, you can love or leave it. Teaching non-believers we some different kinds of creatures. You've been wasting time practicing for human beings. Tadej Deichmann, taký strelec 50 na 50, buď padneš, alebo ostaneš stát. No jsem na to zvědav, na to odhodlání, vypnul v prvním kole. V těch těžkých váhách tam nikdo nechce být 5x5. Bez emočního Dana Dittricha. Ale je to frajer, včera přijel na vážení, pak zase odjel, dneska šel do práce, v 6 skončil, přijel, zatejpoval se. Dnes večer v červeném rohu za Česko podruhé tento měsíc Daniel Dittrich! Can he get this? Can he get it? Can he get it? Deichmann gets it! Unbelievable stuff! Ty jsi tam tady odskočil takhle z práce, si to tady odbouchat. Co se stalo, že se to dneska nepovedlo? Nevím, jak si to vysvětlit. Před zápasem jsem byl tak skvěle uvolněný a tak v klidu, jak minule. A jak s Narmem. A s Narmem v té kleci to bylo super. Tam jsem se cítil pořád stejně. Ale tady jsem se cítil prostě jinak, než předtím. Co se stalo, to nevím. Tvůj soupeř je dost podobný stylově. On je teda, myslím si, víc takový rváč než já, že není úplně technický, že se bude snažit víc být jako takový opatrnější a že se mě pokusí wrestlit. Na to jsem připravený, samozřejmě jsem připravený, kdyby se strhla nějaká přestřelka. Pojedeš svůj klasický KO style, ne? Jo, já chci. Všichni to chci. Všichni to chci, tak, je to, tak to má být. Já se těším na dvoru atmosféru a že se dostanu zase jako do flow a užiju si to celé. No Kone je mnohonásobne skúsenejší v zápasoch pod pravidlami MMA ako Matej Peňaz. Do akej miery bude vyrovnaný superom Matejovi Peňazovi, ak si to rozdajú v stand-upe? Nothing can stop me. I can't be contained. I was born ready. I'm legendary. Ještě nikdy nebyl Matěj ani v druhém kole a ještě nikdy nebyl ani v těžké situaci v zápase. Teď je to, další to leva. Peňáz je otevřen na levém oku. Tak máme sakra zápas. Matěj je dobře dávkuje, ale sem tam mu spadne ta ruka, ať už přední nebo zadní. Tahle byla hodně čistá. Ale Kone to vypadá zvládne. Tak smlouvu si vybojoval, o tom žádná. To je konec. Matěj Peňáz to trefil, zase znovu. Ještě celou dobu jsem si věřil a viděl jsem, že to zvládnu. Když jsem spokojený, jsem rád zase, že jsem si vyzkoušel ty obrany, že jsem si vyzkoušel to, jak je to fyzicky náročný a jsem spokojený, jak říkám, byl to 5. fight tady za 14 měsíců a vím, že další fight bude lepší zase. Jaký pocity se v tobě teďko mísej, protože jsi první žena, která jde o titul? Já jsem původně nečekala ani, že budu mít zápas. Bylo to obrovské překvapení a velká radost, která trvá doteď. Jak to vnímáš, neudělání váhy? Maličko mě to štve víc než předtím, protože jsem dodatečně zjistila, že celou dobu, co tu je, tak vlastně jenom žrala. Že váhu vůbec neřešila. Nevím, jak to bude probíhat, nechám si tomu volný průběh a doufám, že to nebude na 5 kol, protože je to docela pozdě. Úctyhodné skóre 9-1, tu jedinú porážku utrpela Dana White Contender. Musela dnes navážit 62 kg před turnajem, aby hledá vlastně vzala ten titulový zápas, což se povedlo. Fire, fury, Potenciálních 5 kol, tak jsem zvědav, jaké nastaví tempo oběženy. Tereza prešla do plného mountu. A druhý, třetí. legend.
byla takhle rychlý? Já jsem strašně nechtěla na 5 kol a hrozně jsem doufala v první. A co teď, prosím tě? Co si myslíš, že teďko přijde? Ale teď střebat emoce, absolutně nejlepší pocity, co můžou být. Jsi šikulka. Užij si to. Dámy a přátelé, toto byl Octagon 30, velkolepý závěr celého roku 21. A my už se společně s vámi budeme těšit na Octagon 31. 26.2. jsme tady zpět.